to you, girl. You'll be home soon. You'll be the man. I've been misunderstood for my life. I wouldn't say, girl, it cuts like a knife. That boy's no good. Well, if I'm fine, what I'm looking for, they get their chance to land it for sure, surely what? Ráno to bylo hrozný, že? Ten zmatek, to bylo noc. Ale to se vytáčí. Tak jo, tak mi teda jde. Čau, ahoj. Čau, ahoj, pěknou dovolenou. Thank you.
se míří. Jsem úhodně pro vaši představu ještě další vystoupení. A vidím, že jsem tady velkou jistě první soudící. Myslím si teďka vidíte, že se zaslouží všechny věci vrátit. Všechny dělá na obrovský pohled. Zatleskujte lidi, jsem tady, děkujeme. Vítejte, pojďte za námi.
2020 explode into space. Like two little sound. Well, Bob, better be wild. We could find the wine. We never die. Come on.